Dobrý den, přátelé! Je úterý 8. listopadu a já plním to, co jsem slíbil na konci včerejšího monitoru. Totiž to, že dnes budeme pokračovat tím, co se do toho včerejšího nevešlo. Inu, nezdržujme se a pojďme se opět vrhnout do víru mediálního prostoru. A hned na začátku se podíváme do CZ24 News. Fauciho agentura financovala grant ve výši jednoho milionu dolarů pro alianci EcoHealth, aby pomohla vytvořit nový kmen covidu s 80% úmrtností zcela v rozporu s americkými zákony. Nově vyvinutý kmen koronaviru Bostonské univerzity s údajnou 80% mírou zabití by nebylo možné vyvinout, nebýt grantu ve výši 1 milion dolarů uděleného toným Faučim Eco Alliance. Jak tento nový skandál pokračuje, dozvěděli jsme se, že Národní institut zdraví NIH a Národní institut alergií a infekčních nemocí NIAID, z nich ten druhý byl po desetiletí ovládán právě Faučim, Dostali peníze amerických daňových poplatníků Bostonské univerzitě za účelem vyvinout nový a navíc vysoce smrtící kmenčínského viru, který je schopný zabít až 8 z 10 subjektů, které jej chytí. Zdá se, že tento údajný nový virus byl vyvinut pomocí nelegálního výzkumu tzv. zisku funkce GOF, který byl také použit v čínském Wuhanu. K vývoji původního kmene chřipky. Fauci, o kterém nám bylo řečeno, že tam začal kolovat mezi koncem roku 2019 a koncem roku 2020. Vědci z Bostonské univerzity údajně spojili původní kmen COVID se spike proteiny z nového kmene Omicron čínského viru o kterém vláda a média kontrolovaná Big Pharma společnostmi tvrdí, že je v současnosti tím převládajícím cirkulujícím kmenem v lidské populaci. Tato nová chimérická hybridní verze COVIDu je rovněž údajně nejméně pětkrát tolik infekčnější než původní varianta. Protein Omicron Spike S s neobvykle velkým počtem mutací je považován za tu hlavní hnací sílu těchto fenotypů, stojí v univerzitní studii o novém výzkumu, která ale ještě ani nebyla recenzována jinými vědci. Vytvořili jsme chimérický rekombinantní SARS-CoV-2 kódující S-gen Omicron v páteři původního izolátu SARS-CoV-2, a porovnali jsme tento virus s přirozeně cirkulující variantou Omikron, píše se v ní dále. Boston je novým Wuhanem a Bostonská univerzita je novým Wuhanským technologickým institutem. Mezi Bostonskou univerzitou a kritiky, kteří říkají, že nelegální výzkum GOF probíhal ve školní laboratoři biologické bezpečnosti úrovně 3, která údajně přijala hotovost od Fauciho a dalších na vytvoření nového typu smrtícího patogenu, dnes již existuje mnoho sporů. Bostonská univerzita trvá na tom, že výzkum GOF tam nikdy neproběhl, ale víme, že k vytvoření tohoto typu chimerického hybridního viru, o kterém studie tvrdí, že nyní existuje, tak museli být stávající koronaviry nakrájeny a následně spojeny pouze pomocí této technologie, protože žádná jiná neexistuje. Výzkum je tak zcela jasným příkladem přínosu funkčního výzkumu zbuzujícího naše obavy z posíleného výzkumu potenciálních pandemických patogenů, prohlásil doktor Richard Ebright, chemik z Reuters Univerzity, která stále upozorňuje na obrovskou korupci kolem celého vývoje koronaviru. Zvláště znepokojivé je, že tento nový výzkum financovaný vládou USA, stejně tak jako předchozí výzkum financovaný také vládou USA, týkající se chimerických koronavirů souvisejících se SARS ve Wuhanském virologickém institutu, který ale mohl způsobit světovou pandemii, tak se moc nezdá, že by prošel předchozí revizí rizik a přínosů nařízené podle tvrzení vlády USA. Ilegálnost výzkumu GOF USA je totiž tak trochu nejasná. Až do nástupu Donalda Trumpa do úřadu to bylo přísně zakázáno, alespoň tedy na papíře. Poté, co Trump nastoupil do úřadu, tak NIH náhle začala povolovat jeho konání, a zprávy dokonce naznačují, že to mohlo být s vládním financováním. Nejprve to bylo v letech 2014 až 17 pozastaveno právě kvůli obavám, že by tento výzkum mohl vést až k neúmyslnému vytvoření pandemie, uvedl Daily Maine online. Bostonská univerzita vehementně popírá jakékoliv použití technologie GOF ve svém naprosto skandálním výzkumu. Ecohild říká, že jim Fauci předal tento 1 milion dolarů. Aby mohli pracovat na projektu, který je pojmenován jako předvídání a předcházení budoucích pandemí. Společnost Ecohealth Alliance oficiálně oznámila grant ve výši 1 milion dolarů od společnosti doktora Fauciho 30. srpna 2022 s tím, že vědci, kteří jsou jeho příjemci, jej použili ke strategizaci metod včasné detekce infekčních chorob a intervence proti nim. Autorem článku je Ethan Hoof. No a teď si dáme Nikolu Bornovou. Zaměstnanecký masakr v Twitteru znovu ukázal nesmyslnost korporátních financí. Známý miliardář Elon Musk nedávno dokončil koupy kontroverzní společnosti Twitter – Politická show, která běžela během nákupních tanečků a která ještě zintenzivněla po dokončení akvizice, docela hezky ukazuje, jak nemocný je svět těchto nadnárodních společností. Nejprve si zhrneme, co to vlastně Twitter je. Je to takzvaná mikroblogovací platforma tedy sociální síť, kde můžete psát kratičké příspěvky a v podstatě nejde použít k ničemu jinému. V praxi se jedná o službu, kterou by v základní podobě dokázali udělat čtyři šikovní kluci v garáži za dva měsíce. Kdyby se mimořádně soustředili na zabezpečení, tak řekněme za půl roku. Technologicky je to bezvýznamná služba, společensky ale rozhodně nikoli. Síť má prý 238 milionů aktivních uživatelů, což už je velice pěkné číslo, i když v reálu to číslo může být úplně jiné. Používají politici, městské úřady, novináři, herci a tak dále. Je totiž tak jednoduchá, že ji zvládne i člověk, který má problém zapnout ten můj notebook. Díky mnoha kauzám i díky odposlechům provedených investigativci z Projekt Veritas víme, že Twitter patří mezi mimořádně politicky aktivní platformy, podobně jako třeba Facebook nebo cokoliv od společnosti Google, YouTube, Google Search a tak podobně. Schrňme si tedy některá fakta o této společnosti a platformě. Twitter už naprosto rutině cenzuruje nevhodný obsah. Nevhodným obsahem je cokoliv, co přesně nekopíruje politické přesvědčení kalifornského vedení. Nesmíte spochybňovat makulády od Pfizeru, covidové restrikce, výsledky prezidentských voleb v USA, genderismus, manželství homosexuálů, vztah pansexuála s vycpanou veverkou, oficiální fašistickou pohádku o válce na Ukrajině, jakékoliv z aktuálních 666 pohlaví a tak dále. Pokud spochybňujete propagandu liptardů neboli liberálních retardů příliš, byl váš účet navždy zablokován. Aktivisté v Twitteru šli tak daleko, že zablokovali účet třeba i americkému prezidentovi, a to dokonce v době jeho aktivní služby. Stejně natočených rozhovorů se zaměstnanci vyplývá, že si prohlížejí soukromé zprávy uživatelů, včetně nahatých fotek ze soukromých zpráv. Zaměstnanci také manipulují s viditelností příspěvků, Provádí takzvané shadowbany, které pokoutně snižují viditelnost příspěvků, které se jim nelíbí. Přímo Bílý dům za vlády Joe'a Bidena také potvrdil, že hlavní sociální sítě úkoluje, co se za obsah má podporovat a co naopak cenzurovat. Příspěvky a hlavně reakce na příspěvky, které jsou politicky správné, naopak dostávají viditelnost vyšší. Firma od začátku existence v roce 2006 permanentně ve ztrátě, aktuálně v naprosto obrovské. Twitter nikdy nevydělával. V roce 2009 zavedli známou modrou fajfku pro ověřené účty. Původně byla určena k označení, že nějaký účet opravdu patří vybrané známé osobnosti a nejde o falešný účet. BluTech byl ale později aktivisticky změněn a nyní ho dostávají jen lidé se správnými politickými názory. Osobnostem, které byly politicky nekorektní, byl status ověřeného účtu naopak zpětně odebrán a mnoha byl účet zablokován úplně. Existuje vysoká pravděpodobnost, že podstatná část účtu na Twitteru jsou boti, tedy falešné účty ovládané algoritmem. Další část jsou účty, kdy má vybraný aktivista desítky účtů a pomocí nich šikanuje nevhodné uživatele. A Twitter to neřeší, pokud je politicky na jejich straně. Falešných účtů jsou zřejmě až desítky procent a právě tento problém stál z velké části za protahováním odkoupení Twitteru Elonem Muskem. Vedení Twitteru se po obvinění urazilo, soudilo se, ale přesvědčivá data o tom, že to tak není, neukázalo. Twitter banuje jak na běžícím pásu účty lidí se špatnými názory, ale bez problémů tam nechává pedofily, teroristické organizace a podobně. Když to děláme my, není to fašismus? Tak to bychom měli nějaké zajímavé střípky informací o této superplatformě. Já sama jsem si podivné chování Twitteru ověřila na vlastní kůži, protože jsem technohračička, založila jsem si tam účet poměrně brzy už v roce 2009. Počet sledujících mi rychle rostl a brzy jsem se přiblížila k čtyřem tisícům. Pak se ale náhle něco stalo. Prakticky ze dne na den se můj účet nějak změnil a najednou počet sledů růst přestal, a pak začaly dokonce naprosto lineárním tempem ubývat, cirka desetině. Moje tweety také očividně začalo vidět méně lidí. Já přitom nic na svém psaní nezměnila, prostě jen někdo někde luskl prsty a můj účet se proměnil v digitální zombie. I proto už Twitter nepoužívám, hlavně ale kvůli nemorálnímu chování Twitteru. Elon Musk, ale i při znalosti všech těchto problémů a po všech peripetích a soudních sporech Twitter nakonec přece jen koupil. A hned se začaly dít věci. Za kolik nakonec koupil tuhle mikroblogovací sociální síť, která má na straně technologií minimální hodnotu, ale má obrovskou podporu západních politiků, tajných služeb a liptardů a k tomu má podle všeho přes 100 milionů uživatelů, oficiálně 238 milionů. A pořád ještě velký politický vliv. Elon Musk koupil tuhle skrz na prohnilou a prodělávající platformu za 44 miliard dolarů. Opakuji, cena akvizice byla přibližně 44 milionů dolarů. To je při dnešním kurzu skoro 1,1 bilionu českých korun, přesněji 1 bilion 77 miliard 230 milionů českých korun. A to za firmu, která je každý den ve ztrátě 4 miliony dolarů. Ano, takhle podivně funguje moderní korporátní biznis. Musk okamžitě začal s čištěním augiášových chlévů. Twitter měl ještě před pár dny po celém světě přibližně 7,5 tisíce zaměstnanců. To také není překlep. Podle mého odhadu je potřeba na skutečný provoz služby jen pár desítek lidí, ale ať nežeru, tak napíšu, že na kompletní podporu a už takřka neexistující vývoj by určitě mělo bohatě stačit tak 100 techniků. A to by měli ještě nádhernou rezervu. Co tam tedy dělalo těch zbylých 7400 zaměstnanců? Myslíte, že všichni zařizovali nákupy reklamy, když jim tenhle systém prakticky nefunguje a jsou každý den 4 miliony dolarů ve ztrátě? To asi těžko, že? Většina z nich jsou prostě a jasně správci obsahu fakt čekři. Což je u podobných služeb eufemistické pojmenování cenzorů a manipulátorů, kteří aktivně vyhledávají a upravují zobrazený obsah podle vybraného politického klíče. S tím jim samozřejmě ještě pomáhají další tisíce lidí z politických neziskovek, kteří hledají pachatele ideozločinů a nahlašují je skupině cenzorů přímo v Twitteru. Elon Musk všechny problémy Twitteru moc dobře chápe. A tak bouchl do stolu a hned po nástupu propustil na hodinu asi 3800 zaměstnanců, včetně kompletního aktivistického managementu. Všem z nich dal mask tříměsíční odstupné, což je o 50 více, než vyžaduje zákon. Vyhazov proběhl tak, že byli všem 3800 propuštěným lidem zamčeny kanceláře a zablokovány účty. Tohle je v amerických IT firmách relativně běžný postup, dělají to tak prakticky všichni. Je to primárně kvůli tomu, aby se propuštění zaměstnanci nemohli přes aktivní účty mstít, aby nemohli na poslední chvíli ukráz data a podobně. Zní to tvrdě, ale tak to prostě je. Dělá to tak většina velkých firm, ale když to udělal Musk modrovlasým aktivistům z Twitteru, tak je to samozřejmě najednou čisté zlo fašismus, rasismus a kdo ví, co ještě. V reakci se samozřejmě rozjela další vlna nenávisti, což jen dokázalo, že Musk udělal dobře, jinak by už asi Twitter neexistoval. Musk dal navíc jasně najevo, že Twitter přestane cenzurovat informace a manipulovat obsah. Také se už pomalu začaly obnovovat účty, které byly z politických důvodů zablokovány. Je jasné, že bude obnoven i účet bývalého amerického prezidenta Donalda Trumpa, ale ten prý řekl, že se už na Twitter nevrátí, že mu stačí jeho nová vlastní platforma Trash Social, která má jen 1,7 milionu uživatelů a je dostupná jen v USA, kde jsou na ní podávány žaloby a nikde se o ní záměrně nemluví. Elon Musk si také podle všeho chce do Twitteru přivést několik technologů z Tesly a začít dávat platformu do lepšího stavu. Povede se mu to a bude Twitter zase svobodnou a cool platformou, jako tomu bylo několik pevných let existence? Trochu o tom pochybuji. Proč? V první řadě důvěru normálně myslících lidí už si Twitter asi zpět nezíská. Během posledních několika let zuřivé cenzury a blokování účtů vznikly jiné služby, které pomalu sílí. Takže s nějakým velkým návratem zdravě myslících jedinců asi počítat nemůže. Naopak, spousta neofašistů, kteří se dnes označují jako liberálové, platformu opustí. Protože to přece přebral ten hnusácký fašoun, který nechce v zájmu pravdy a lásky blokovat dezinformátory, antivaxery a rusácký šváby a podobný dozoláty. Také je nepravděpodobné, že by dokázal proměnit Twitter v ziskový podnik. Propuštění několika tisíc budiš k ničemu, sice alespoň pomůže snížit ztráty, ale aby vydělával, potřeboval by mnohem lepší model na prodej reklamy. To, že chce Musk spoplatnit modrou fajfku za 8 dolarů firmu opravdu nezachrání. Navíc rozuření aktivisté rozjeli proti novému Twitteru obrovskou nenávistnou kampaň a aktivně přesvědčují inzerenty, aby se začali vyhýbat téhle odporně fašounské platformě, která nechce fašisticky cenzurovat informace a šířit jejich jedinou povolenou propagandu. Nádherná ukázka, že? aktivistům už se mimo jiné podařilo přesvědčit některé megapodniky ke stáhnutí reklam z Twitteru. Volkswagen Group, ale asi jen Audi, Pfizer, Mondelez nebo General Mills, hm, Mondelez, který terorizuje farmáře po celé planetě a všude cpe svoje podivné GMO plodiny. Pfizer, který po planetě zmrzačil svými nevakcínami miliony lidí a už předtím prohrával jeden spor za druhým, mrzačení a zabíjení lidí jinými superfarmaceutickými bombonky. To je tedy elitní společnost, že? Ale peníze Twitteru nesly. O tom žádná. Na závěr jen malá ukázka toho, jak šílené peníze se ve virtuální bublině amerických korporátů točí. Musk utratil za Twitter přes bilion korun. Přesněji 1 bilion 77 miliard 230 milionů korun. Zkuste si to srovnat s tím, kolik by se z toho dalo zaplatit skutečně užitečných projektů. Charitativní projekt Pomozte dětem to s tím kuřátkem. Roční rozpočet cirka 9 až 12 milionů korun. Centrum Paraple. Obecně prospěšná společnost pro pomoc lidem s poraněním míchy, roční rozpočet cirka 44 milionů korun. Světluška, nadační fond pro pomoc těžce zrakově postiženým, roční rozpočet cirka 10 až 12 milionů korun. Pitná voda pro většinu Libie ho velmi úspěšný projekt na přivedení pitné vody lidem v Libii pomocí 3000 kilometrů dlouhého megapotrubí stál jen 24 miliard dolarů. Bohužel do Libie pak USA přineslo demokracii, Kadáfí byl brutálně zavražděn jakožto diktátor a Libijci o pitnou vodu přišli. Vysokorychlostní trať Praha-Brno Rychlovlak mezi Prahou a Brnem by podle odhadů stál asi 140 miliard korun. Ale tak hod funguje dnešní svět. Místo, aby se peníze lily třeba do zavodnění Severní Afriky a její proměnu v obří les, nebo do hypermoderních továren na zpracování odpadů, nebo na stavbu superekologických elektráren používajících k pohonu jaderný odpad, zaostalí rusáci už je staví, a tak dále, tak se to naleje do strátové a schnilé společnosti, kde si o těchto věcech mohou lidi jen povídat a budou postovat obrázky úžasného Leonarda DiCapria, jak si lítá soukromým tryskáčem pro ceny zaboj proti kysličníku uhličitému, tedy plynu, bez kterého by nám tu pochcípali všechny rostliny, včetně hub. A to je skvělé a progresivní. A pokračovat budeme z defense. Jak utahat Václavák? U příležitosti blížícího se výročí inscenovaného převratu 17. listopadu si dáme takovou společensko-politickou fikci. Týká se bývalého majitele jedné mizerné pizzerie v centru Českých Budějovic. Veškerá podobnost s existujícími jevy a zmrdy je čistě náhodná a pokud nějakou najdete, je čistě dílem vaší fantazie. Představte si, že jste establishment. To je ale kravská věta. Představte si, že jste v čele neformálního orgánu, který určuje, jakým způsobem bude establishment prosazovat své zájmy mezi občany, vůči občanům a nad občany. Jste big picture který detaily neřeší a definuje strategii k dosažení dlouhodobých cílů. Těmi jsou například deindustrializace, prodávaná jako dekarbonizace, zavedení digitální kontroly nad společností, nazývaná digitalizace, depopulace a další prvky agendy nadnárodních vlivových skupin, jako je Mezinárodní ekonomické fórum. V podstatě se jedná o neomarxistický projekt vedoucí k instalaci nové totality, která tentokrát bude stabilnější než předchozí marxistické projekty, protože bude kvantitativně i kvalitativně na vyšší úrovni. Bude totiž globální a podporovaná digitálními nástroji, čímž se eliminují dosavadní hlavní problém, který pronásledoval marxismus až dosud, totiž, že se před ním dalo zdrhnout. Jako takový máte spoustu práce. Například je třeba rozvrátit všechny tradiční instituty, jako je třeba rodina, a postupně zlikvidovat inherentní práva, jako například svobodu názoru, slova a přesvědčení. Záměrně vyvolávat a akcelerovat nejrůznější krize. Je to celá řada malých projektů, které běží někdy paralelně, někdy za sebou, všechny nějakou dobu trvají a na konci to do sebe musí zapadnout jako paco. Nebo půzle, jak chcete. Jak to všechno prosadit? Tohle musíte prosadit tak, aby nevědomé obyvatelstvo bylo postaveno před hotovou věc. Přesně jako to udělala ta marxistická. Píp? Soudružka Merklová. Několik let provozovala skrytou agendu. A když to bylo nachystané, tak to na sílu zavedla. Zatvářela se státotvorně a řekla, že to tak prostě bude a že není alternativa. Všimli jste si, že by se někdy v Německu hlasovalo o energievende nebo masové imigraci? Nevšimli, protože se o nich nikdy nikde nehlasovalo. Prostě není alternativa. A hlasovali jste někdy někdo proto, aby Česká republika snížila emise metanu, jak dnes avizoval Folk genose Fiala? Možná si řeknete nějaký metan, co já s tím? No zkuste zapátrat po pozadí protestů zemědělců v Holandsku. Je to třeba dělat právě takhle, protože jinak by se tomu nejširší veřejnost nejspíš bránila. Ale ona se brání i tak, protože teorie a praxe v zácnosti statku způsobuje, že ve společnosti je v běhu jen omezený objem hodnot. Například peněz, majetku a podobně. Nastolení nového společenského řádu, podílnického kapitalismu, vyžaduje, aby se majetek ve velkém přesunul od těch malých, těm velkým, například se těm malým z několika násobila cena energií a paliv, ačkoliv jejich výrobní náklady jsou třeba desetinové a zbytek je riziková přirážka, která je vyvolávána nejistotou a nejistota je vyvolávána médií. Také je nutno sebrat obyvatelstvu úspory, které eventuálně mělo, a učinit jej závislými na bankách, aby lidé nic nevlastnili a byli šťastní. To se realizuje skrze uměle vyvolávanou inflaci. Tohle všechno jsou nepopulární věci, které nějakou neúplně malou část obyvatelstva donutí chodit na Václaváky a politicky se tam projevovat. Tihle lidé jsou hned druzí nejvíce nebezpeční. Nejvíce nebezpeční jsou ti, kdo tam nechodí a současně mají vliv. Těm se třeba stanou nehody, nebo jim někdo diskrétně něčím pohrozí, nebo se jim třeba najde v počítači dětské porno. Nebo se ukáže, že když jim bylo 15, tak si hráli se sousedovi s Ančou na doktora, což je ukrutný mýtů delikt. Skupina malý počet, velký vliv, je tedy řešitelná konvenčními prostředky a zbývá skupina velký počet, malý vliv. Jak na ně? Jak zařídit, aby se z nich nestala skupina velký počet, velký vliv? Asi nejsnažší by bylo sebrat jim vliv. Jak konstatoval Soudruh Gorbačov, autor minulé verze Great Resetu zvaném Perestrojka, moc pochází z vnímání moci. Když zamezíte publikaci veškerých zmínek o protestujících, nikdo se o nich nedozví a jejich reálný vliv bude nula, i kdyby se na hlavu postavili. Jak se třeba mlčelo o protestech zemědělců v socialistickém nizozemském království nebo o protestech žlutých ve zde Francii? Jenže v našem lokálním rybníčku nemůžete jen tak vymlčet 70 tisíc lidí na Václaváku. K šíření takové informace stačí, aby o ní mluvili oni sami. Aniž si to uvědomují, jsou média sami o sobě s nákladem vyšším než kostelecké tiskoviny nebo jak se dnes jmenuje Mladá fronta. Druhé, co by vás mohlo napadnout, je redukovat počet, a řeknu rovnou, že tam to je lepší. K tomu se mohou použít například zbraně. U 17. listopadu zmíníme například obušky. Když někoho zbijete nebo postřelíte, pravděpodobně jeho odhodlání otevřeně vystupovat proti establishmentu při nejmenším na nějakou dobu utrpí. Jenže tyto prostředky jsou negativně přijímány i u neutrální části veřejnosti a často ji strhnou k tomu, aby se přidala a profilovala se proti establishmentu. Takže ze scénáře velký počet malý vliv může nastat scénář ještě větší počet a ještě větší vliv. Tohle je fajn, když chcete dělat otevřený převrat, jako třeba 17. listopadu, a máte po ruce vyfabulovaného studenta Šmída, ale není to fajn, když jedete Haydn agendu. Nadávat protestujícím do lůzy a dezolátů je něco jako obušek, je to pokus o redukci jejich počtu tak, že je bijete slovně. Také je to bolí, ale jiným způsobem. Může to fungovat? Ani omylem. Je to taktika dobrá pro fanatické idioty, jako je šéf-redaktor webu Fórum 24 Šafr nebo ministrině Černochová. My na to půjdeme chytře. Představte si, že někde pod mě na ulici na vás vystartuje dvoumetrový 150-kilový hromotluk. Taková ta krkavice s vyholenou hlavou a rukama jako kravská vemena. Necháte se od něj být? Jedna dobře mířená rána tou jeho obrovitou prackou se zapojením monstrózní horní poloviny těla by vás mohla poslat na věčnost. Nechat si dát od něj ránu je to poslední, co chcete. Můžete buď utéct, nebo ho unavit. Třeba se nechat praštit, ale ne fatálně. Po pár ranách se utahá, jeho velikost a hmotnost pracuje proti němu a razance jeho útoku začne klesat. Cílem je tedy nedovolit mu dát tu jednu dobře mířenou ránu, na kterou on je vnitřně seřízený. A přesně takový postup je třeba zvolit, pokud 70 tisíc lidí stojí na Václaváku, oni jsou na tom úplně stejně. Je jich hodně, jakoby reprezentují velkou sílu, ale ve skutečnosti je to 70 tisíc slabých stránek. Také si myslí, že se jim podaří zasadit systému nějakou těžkou, velkou, zdrcující ránu a ten se sesype. Představte si ten pruser, kdyby se zorganizovali. Když přijde 70 tisíc naštvaných lidí na Václavák, můžete klidně počítat s tím, že ve skutečnosti je těch naštvaných asi desetkrát tolik, jen těch zbývajících 9 z 10 nešlo na Václavák. Co kdyby si založili politickou stranu? 70 tisíc hlasů prakticky v okamžiku založení, to je poukázka na parlamentní prezenci. A nebo si aktuálně vybrali ze svého středu prezidentského kandidáta. Nebo se prostě jen šprajcli a všichni se vydali v pondělí špacírovat po Klárově. Nebo se všichni dohodli, že nebudou 14 dní kovat a vynutí si jejich zlevnění. Je třeba je utát. Například dělat ty demonstrace co nejdelší. Když necháte ty lidi stát někde dvě a půl hodiny, přijdou domů a řeknou, mámo, stál jsem tam dvě a půl hodiny jak kretén, promlzl jsem jako drost a poslouchal jsem toho středu jak žvaní a to bylo všechno. Jeho ochota jí tam znovu zcela jistě klesne, možná víc, než kdyby dostali obuškem. Tady je třeba organizovat ty demonstrace a směřovat je k úplně nesmyslným akcím. Jak správně popsal ten náš autor, skutečně nedává žádný smysl odebrat se za tím potěuchlým gerontem na hrad a tam ho jako oficiálně požádat, aby odvolal vládu. To je jako ho požádat, aby vyskočil či spíše vylezl z okna a samodefenestroval se. Snad největší pitomost, co jsem kdy slyšel, jenže většina lidí to moc nechápe a vidí v tom smysl, při nejmenším nějakou dobu, než jim doklapne, že je vodíte za nos. A tak dále. Je prostě třeba neustále rozmělňovat tu energii, kterou na ta schromáždění nosí lidé, a zajišťovat, aby se rozptýlila neškodně někam do prostoru. Zejména je třeba, aby se neorganizovali v nějakých transparentních, legitimních organizacích, třeba politických stranách, hnutích, spolcích a združeních, protože to umožňuje energii naopak směřovat. Daniel Landa docela nedávno objel zemi se šňůrou akustických koncertů, během kterých zpíval, ale také povídal. Říkal hrozné věci, jako že třeba nechce válku, Doufejme, že z toho nebude mít nějaké problémy. Také říkal, že ho na jaře 2021 v souvislosti s hnutím žlutý, později zlatý špendlík fascinovalo, jak moc lidské energie a motivace přijde vníveč lusknutím prstu. To je přesně ono establishment tehdy reformoval svoji komunikaci a začal pomocí nastačených manipulátorů ohlupovat lidi, že skrze očkování udělá za plándémií tečku. A to vedlo k erozi veškerého odporu proti zdravotně policejní totalitě. V této korozivní strategii jde hlavně o čas. Čím déle vy vydržíte, tím více času má establishment na to, aby dokončil to, co potřebuje. Je třeba chápat, že každou minutou, kdy udržíte naštvanou veřejnost pod kontrolou, vodíte je po lese a erodujete jejich motivaci, se vy k cíli blížíte, zatímco oni se od cíle vzdalují. Jednoho dne se dozví, že odteď musí souhlasit s novodobým otroctvím, protože přece celá dlouhá léta žili z levného Putinova plynu a nyní jsou spolu zodpovědní za masakr v Buči a musí proto akceptovat tohle a tamto, protože není alternativa. Koho potřebujete? Nějakého zmrda? Budete mu říkat legál? Je to opak agenta operujícího mimo zákon? Je to agent fungující po většinu času legálně? Legál je člověk, který žije jakoby mimo systém, má trvalé bydliště někde v Černé hoře a není propojen s žádnou legitimní občanskou organizací, které by on musel skládat účty a ona jemu účty vystavovala. Legál se od někuť objeví a počase někam zmizí, samozřejmě ne zadarmo, ale taky to nebude stát randál. Například mu pomůžete s jeho dluhy nebo nějakým trestně právním problémem. Takový jeden neschopný datový vědec je skvělá ukázka legálního agenta. Datový šarlatán se úplně náhodou objevil v Čechách hned na začátku pandemie, protože Prý přijel za svou dívkou, Prý jsme měli obrovské štěstí, že tu zrovna byl. Za pomoci pseudovědeckých argumentů pomohl vládě s prosazením předem nachystaných koronavirových opatření, jako roušky, lockdowny, uzavření škol, vykonal svou misi a pak stejně jako přišel, tak někam zmizel jako pára nad hrncem. Kde je třeba plukovník Primula, docent hořejší, doktor Kubek? Kam ti zmizeli? Jak můžeme žít bez jejich pandemického know-how? nikam nezmizeli, mají hotovo. My se skončila, děkujeme, můžete se vrátit do svých děr a čekat na další SMSku jako ve filmech o agentu Burnerovi. Co je po fázi utahat? Po fázi utahat je zde fáze rozdělit. Tu probereme někdy příště. Řekneme si, jaké postupy používá establishment na štěpení hnutí, stran a spolků. Je někdo, kdo si myslí, že agenda pana Švába a instalace nového digitálního marxismu nenastává, nebo že nastává, ale nefunguje? Koukněte se. Jedna z centrálních myšlenek nebudeš nic vlastnit a budeš šťastný se zjevně začala realizovat. To by byla dnešní krátká společenská konspirační scify snad si na ní někdo vzpomene ještě dřív, než pojede Picerkářovi dělat hejla. A před sebou máme vidlákovi kidy. Pro neznalé si dovolím podotknout, že vidlákovi kidy je server, nikoli v to, co obsahuje. Lidé práce Včera jsem pouštěl text Rostislava Čuby o centrech moci, Londýnském City, Americkém distriktu Kolumbia a Vatikánu. Text o tom, jak tato tři centra spolupracují a vysávají zbytek světa ve vzájemné schodě. Já to dnes zkusím po vidlácku a udělám včerejšímu článku antitezy. Prostě řeknu, co teď aktuálně vidím já. Čerpám z jiných zdrojů a jsme navíc o dva roky dál. Ne, neříkám, že se dnešní západ nesnaží o to, co pan Čuba popisuje, ale osobně si myslím, že už to západu nejde a válka na Ukrajině byla skutečně spouštěčem něčeho, o čem se jednou bude obšírně učit v dějepise. Víte, já už několik let nakukuju do velkého biznisu. Ne, nejsem jeho součástí, ale dostal jsem možnost vidět zaplod běžného pracujícího člověka má možnost bavit se s lidmi, kteří ten nadnárodní biznis doopravdy dělají, kteří nemají své firmy jen tady v Kostlince, ale staví výrobní závody v Africe, přemýšlejí o koupi továren v Indii a v Rusku provozují zemědělské farmy o výměrách, které jsou mimo jakoukoliv představivost v našich prostorech. Ti všichni teď svoje podnikání odsouvají mimo Evropu, nejenže nemají své firmní sídlo tady, ale už ho nemají ani na Kypru. A světe div se, už ho nemají ani v Londýně. Stěhují se do Dubaje. Proč? Protože Dubaj funguje. Protože tam můžete přijít jako pakistánský negramot na práci a oni vás efektivně a dobře protáhnou imigračním procesem, takže tam nezůstanete opuštěni v nepochopitelném úřadě. Mají tam lidi, kteří ten proces s vámi projdou. Mají nastavený systém, jak se podnikatel snadno a rychle stane rezidentem, dostane příslušné zlaté vízum a pak už jen využívá výhod dobře nastavené demokratůry. Ne, opravdu nebudete nadávat na Emíra, a obzvlášť v tisku či na internetu. To s váma rychle vyběhnou. Ale když si dáte s Emírem pokoj, můžete podnikat jak je libo. Zákony jsou přehledné jednoduché, byrokracie vstřícná a ku prospěchu věci a tak není divu, že všichni tam jsou. V Dubaji se dneska potkávají indičtí podnikatelé žijící v Ugandě s evropskými biznismeny v oboru biopaliv a dělají výhodné joint venture, protože v tropech vyjde biolí ze třtiny levněji než benzín. Třtinu může pěstovat i blbec, co neumí číst a psát, ale vydělá na ní dost, aby jeho děti nemuseli být zapřažené do pluhu, ale mohly chodit do školy. Proč dávat prachy za palivo saudskému princi, když je mohu dát místnímu zemědělci a indickému továrníkovi, který z toho ještě zaplatí nějaké nevelké daně? Stačí jen postavit na zelené louce moderní továrnu. Evropané to umějí, indové znají místní ugandské poměry a nějaká čínská, ruská či indická banka to zafinancuje. Kševce upeče v Dubaji, protože tam je všechno k dispozici. Tam se seženete právní služby, tam vám zařídí všechno potřebné, formality a vyřídí papírování a hlavně do Dubaje je blízko jak do Pekingu, Dili, Kampaly, Berlína i Bratislavy. Všechny kšefty s Ruskem, které se v londýnském city rozpojili, ty se teď napojují v Dubaji a obojí dělají dost často ti stejní lidé. Jeden den mluví o europarlamentu, jak je nutné Putina zastavit a proto je třeba přitvrzovat na sankcích a druhý den si v Dubaji podají ruku s ruskými oligarchy, zakládají nové neevropské firmy a napojují to, co si mocipáni v Londýně a Washingtonu přáli rozdělit. Možná tohle je odpověď na mé stezky, proč se evropští podnikatele nepostaví svým vládám, které tady ničí hospodářství. Proč by to dělali? Proč by se pouštěli do drhého boje? Proč by si platili místní politiky? Proč by riskovali jejich ukecanost, ale praktickou neschopnost? Proč by se snažili o převrat, když stačí jen v Dubaji koupit byt, udělat pár investic a šup, máte firmu, na kterou se žádné evropské sankce nevztahují a navíc je po vás poptávka, protože čínské banky nevědí, co s penězi a Afrika, Indie i Rusko jsou z hlediska investic země zaslíbené. Proč by tady bojovali s hlupáky ve vládách? Proč by se stavěli proti korporátnímu fašismu, když mohou firmu přesunout do destinace, která zaručuje předvídatelnost na desetiletí? Jasně, není to pro jednotlivce, ale když máte kapitál a víte, jak se staví továrna, tak vás vítají s otevřenou náručí. Mimochodem, v Rusku je teď úplně super doba na investice. Je válka, nejistá doba. Každý si rozmyslí, jestli tam chce něco stavět, ale rusové strašně chtějí, protože to potřebují, a tak udělí téměř cokoliv, aby tam někdo zvenčí přinesl prachy a něco rozjel. Když pan pančuba psal svůj text, tak vypadal západ ještě naprosto neotřesitelně. Biznesmeni se scházeli v Londýně a všichni tam chtěli, protože tam všichni byli. Tam se pekli ty opravdu velké kšefty, které ovlivňují nás všechny. A teď se všichni přesunuli do Dubaje a že londýnskou city založil anglický král před čtyřmi lety a šéfuje tomu Rothschild, je teď už nějak jedno. Ano, západ má Ford hodně peněz v bankách a Rothschildi pořád hrají velkou hru, ale už není tak velká, protože dubajský emír ji hraje taky. A mnohdy to byly právě anglické peníze, které to nastartovaly. Když jsem tak poslouchal nejnovější cvrkot, to bylo právě to pondělí, když jsem nemohl psát, tak jsem si říkal, jestli ta ruská invaze na Ukrajinu nebyla vlastně závěrečná fáze už dávno rozjetého procesu. Když si to tak vezmu, celá ta válka a evropská reakce na ní jen popohnala váhavé, aby se pohnuli tam, do Asie. Já vím, že tomu neuvěříte, ale ve velkém biznisu sedí poměrně dost vlastenců. A v této chvíli si troufám tvrdit, že velcí biznismeni domácího původu jsou spolu s lidem na stejné lodi a mají jako kdysi za společného nepřítele novou buržoazii tvořenou korporátními manažery všech úrovní. Hodně z těchto vlastenců nechtělo opustit svoji vlast, cítili se tady doma. I daně tu platili ale teď prostě odcházejí, protože v EU se dá jedině zkrachovat. Od jisté doby proto vidím dělící linie nikoli mezi chudými a bohatými, ale mezi lidmi práce a lidmi keců. Zjistil jsem, že mezi zámečníkem a podnikatelem vlastnícím zámečnictví je mnohem menší rozdíl, než mezi dělníkem na pásu a pražským korporátním manažerem, který nikdy neviděl dílnu, o které rozhoduje. Český majitel lihovaru má mnohem blíž ke svému lihovarníkovi než k vysokému manažeru Coca-Coli. Rakouský majitel výroby kotlů je se svým svářečem mnohem víc na jedné lodi než s generálním ředitelem rakouské pobočky Veolie. Český agrobaron má blíž ke svému traktoristovi než k obchodnímu řediteli firmy Bayer, od kterého kupuje agrochemii. Vyučený zámečník a majitel zámečnictví si budou nakonec notovat v podstatně víc než s pražským Liptardem z nadnárodní konzultační firmy. Dnes popisuju téměř přírodní zákon. Tak jako se Křetínský stěhuje z republiky pryč, Protože se mu nechce platit daň z mimořádných zisků, tak se už dávno před Křetinským odstěhovalo mnoho jiných, a všichni opustili onu ojrohodnotovou demokratickou a pravdomluvnou jurisdikci EU a odešli do diktátorské jurisdikce Dubajského emíra, protože tam mohou dýchat mnohem svobodněji než tady u nás. To je realita, přátelé. Biznis odchází do zemí s autoritativními režimy, protože se mu tam lépe biznisuje. Protože tam panují použitelnější poměry, protože tam platí právo, na které je větší spolech než tady. Je úplně jedno, že v Londýně jsou ročildové a že prý všechno ovládají. Myslím si, že už to není pravda. Proto si Rusko trouflo na Ukrajinu. Proto Talibán vyhrál nad USA. Proto američané nedokázali v Iráku nastolit svůj režim. Proto se Assad raději domluvil s Putinem než s Obamou či Trumpem. Protože svět už se netočí ani kolem americké armády, ani kolem britských bank, ani kolem křesťanského Vatikánu. Tohle všechno teď právě v přímém přenosu končí. Ne, to neznamená, že ročildi chují to ne – ale už tu budou jiní, co umějí s penězi. To neznamená, že USA přijdou o své letadlové lodě, ale už budou části světa, do kterých nebudou schopni nalítnout. Stejně tak to neznamená, že skončí křesťanství, ale už nebude dominovat. Západ teď v přímém přenosu přichází o první místo a americký prostor se hodně rychle zmenšuje. A my, co se živíme skutečnou prací a skutečně něco děláme, my v nejbližší době zjistíme, že čeští průmyslníci, co také něco doopravdy vyrábějí, jsou s námi na stejné lodi a máme ohledně korporátních kecálků, politiků a neziskovkářů úplně stejné zájmy. Nakonec se tam na demonstracích všichni potkáme. Uvidíte. Dnešní nadstavbu monitoru. Uzavřeme pohledem na naše školství. Poslouží nám k tomu i nadhled live. Ukrajinizace školství v plném proudu Československé školství bylo chloubou socialistického režimu. Bezplatné vzdělávání pro každého rozdělené do několika stupňů a počínající od malička Jeslemi, dále následovaly školky. Základní, střední a vysoké školy, převážně doplněné učňovskými středisky, nabízely široké spektrum možností dosažení dostatečného množství různých dovedností, včetně manuálních u těch, kteří ctili řemeslo. Můžeme sice kriticky nahlížet na jistou ideologickou výchovu, Nicméně občanská nauka byl jeden z mnoha předmětů, navíc nějak zvláště ceněná a při troše štěstí na normálního pedagoga otvírala jim ona možnost k různě ohraničené diskuzi. Výhodou školství v dobách socialismu a několika letech po něm byla vysoká úroveň vědomostí většiny pedagogů a široký rozsah předmětů. Nekaždý má před sebou dráhu matematika, chemika či fyzika, Přesto dokázali naše školy vychovat řadu odborníků. Větší důraz byl kladen na praktickou odbornost a rozhodně z různých stupňů vycházeli především budoucí praktici. Na rozdíl od dneška, kdy humanitní obory chrlí tisíce nepotřebných absolventů, často končících za pultem producentů nejedlého jídla typu McDonald's, Případně v rozbujelém neziskovém sektoru, či jako otroci nadnárodních koncernů v jejich kancelářích. Těch skutečně produktivních noviců je stále méně. Učňovské obory většinou zanikly a řemeslo u nás umírá. Není to jen robotizací výroby, ale také neochotou mladých pracovat rukama. Každý sám sebe vidí při přebírání vysoké výplaty předávané v teplé kanceláři umístěné v luxusní a moderní rezidenci, takže představa omšelých montérek a bolavých zad, unavených z ohýbání se pod nefungující dřez či stroj, mládež nijak nepřitahuje. Naopak život lehkoživků pracujících pro člověka v tísni, v bankovním sektoru či kancelářích některé organizace podporované Sorosem v prolhaném médiu nebo ve státním sektoru umožňují dvouhodinový oběd, 20k denně pauzu na cigárko a třináctý plat je jistě solidním lákadlem pro většinu pubescentů. Každý se vidí v manažerské funkci, luxusním domu a před ním zaparkovaném Ferrari. I přes výše uvedené patří stále naše školství svou úrovní k těm vyspělým. Částečně jej degradovalo období COVIDu a snaha převést výuku ze škol do domovů, nicméně doufejme, že se něco podobného už nikdy opakovat nebude. Sociální kontakty a možnost komunikace mezi učiteli a žáky jsou prioritní pro vývoj mládeže. Přestože už dávno bylo upuštěno od fyzických testů, někdy lze konstatovat, bohužel přesto mají pedagogové zásadní vliv na formování osobnosti. Tou se často člověk narodí, nicméně její další vývoj závisí často právě na odborné práci s ní. Od toho tu jsou mimo rodičů právě lidé ve školství, případně trenéři. Občas se stane, že skřípe jistá kompatibilita mezi pedagogem, trenérem a dítětem, to se dá ale řešit. Všeobecně je však škola tím, co doplňuje rodičovskou péči. Život pedagogů není jednoduchý, rozdílnost charakteru dětí je obrovská a vše sladit ve fungující třídu a společnost je často nadlidský výkon. I proto je třeba si většiny učitelů a profesorů vážit, byť existují výjimky. Ty se týkají především těch z nich, kteří nad znalostí z oboru povyšují různé ideologie a snaží se je svěřeným žákům a studentům vnutit a ovlivnit jimi jejich myšlení. Bohužel indoktrinace byla vždy součástí školství. Za komunistům se ve školách prosazovalo socialistické myšlení a za svatou trojici byli představováni Marx, Engels a Lenin. Po roku 1989 to byla amerikanizace pseudodemokratického myšlení, co ovládlo školy, později eurounijní názorový proliberální směr. Nyní tu máme prosazování ukrajinizace školství. V zájmu pronikání Ukrajinců do naší společnosti, vedoucího k jejímu rozkladu, je přetvářeno i naše dosud vyspělé školství. Jeho úroveň má být záměrně razantně snižována tak, aby se přiblížila tomu na Ukrajině. O vzdělání v této východoevropské zemi jdou přitom legendy, ne zrovna příznivé. Nejde jen o silně podporovaný nacionalismus, často dovedený až k budování fašistických základů. Nedostatky jsou všeobecně i v důležitých předmětech, jako je matematika, fyzika a další podstatné předměty. O to větší riziko představuje momentální plán vlády nechat u nás léčit lékaře pouze s ukrajinskými diplomy, které tam lze snadno zakoupit, nikoli získat pečlivým studiem. Pokud by tedy pát našeho vzdělání měl být dorovnáním toho, jaké mají mladí Ukrajinci, odnesli by to naše děti mnohem razantněji, než s čím se setkáváme my dospělí při kontaktu s tímto národem a jeho dopadem. Je třeba upozornit na to, že jsme teprve na počátku prorůstání ukrajinské kriminality do naší. Umístit do našich škol desítky tisíc mladých Ukrajinců, navíc v době uměle vytvořené ekonomické a energetické krize, tedy právě nyní, kdy jsou snižovány počty nepedagogických pracovníků ve školství a pedagogům jsou nedostatečně rekordní inflací dorovnané platy, je jich málo a řada z nich už ani nemá pedagogické vzdělání, je zločinem na našem národu. Ten se momentálně nachází v obrovské defenzívě a musí být připraven pro budoucnost, tedy pokud se chce vrátit opět tam, kde před rozkradením Československa byl. K tomu potřebujeme solidní školství. Učitelé již pochopili, že se musí naučit politikům bránit a vynecháme-li ty, kteří vidí budoucnost v podlehnutí ovlivňování škol politickými neziskovkami, jsou ti ostatní stateční důležitou složkou národního obrození a budoucnosti této země. Ukrajinizace českého školství je nepřípustná a nesmíme ji nechat dopustit. To říkáme my jako rodiče a podepisují se pod to i učitelé, mající naši důvěru. Ukrajinci nikdy nebudou mít snahu začlenit se do naší společnosti, na rozdíl od Aziatů, kvůli kterým se školství nijak nezměnilo. Přesto se stali součástí naší země a jejich nová generace už často pracuje, byť někdy specificky, i mimo svou komunitu. Existuje dokonce petice mířící proti ukrajinizaci školství? Vyhledejte si na Facebooku video, a z něho se dozvíte o něco více. Podpoříte naše učitele? Podíváte-li se na hodiny, tak okamžitě zjistíte, že dnešní nadstavba včerejšího monitoru dospěla do svého cíle, takže s klidným svědomím mohu říci, od mikrofonu studia Kalich Svobodného rádia se s vámi až do čtvrtka loučí, Ovšem dali Bůh a cenzor Ivan Votava. Naschledanou.